To je hlad skurvený, zase jenom leží. Co má se svazem? Oni zase jenom leží, vole. To je v prdeli, bude auto a jdem pryč. Hej, je u mě. Já vím. Kde? Tady u mě, úplně. V domě. Nice, dobře ty, dobře. Ježí, tam jsou. Díky. Běž další. Já se musím uzdravit. Tohle, najít. Ty o mě zabil najít. Jsem to říkal. Za náma. Ale furt musí dorážit, jenom furt. Tady mě tu minu, když furt nedoráže. Aspoň když jsme ujeli, tak by to byla větší tohle šance. Nebyla. Než tam fightit. Byla. Když nastoupíš do auta, tak tě, mají v kostičce a vykropí tě hned. No takhle nebyla asi kropí tež, chápeš? No, tak čím by si pomohl, vole? No tak ale teďka aspoň jim oslabil tým. Než kdyby jsme zdrhli. No. Tak když jsme zdrhli, tak bychom možná přežili. Tam já na to seru, čau sámu. Pozvu někoho jinýho. Pozvu. Já na něj nemám nervy, vole. A to jo. To je garážův. Já jsem teďka nikdy nebyl. Já taky ne. Já jednu. Ty vole zóna, no. Ale týpek. Fakt? Kde? Teď ho vyhodilo to asi. Takže zbraně jdu ho zabít. Ne, to moje. Moje. Můj týpek. Ne, můj. Můj? O, osmičkový skup. Kde jsi ty čuráku? Tu vypad sem. Ne, vypadni. Můj, kde? Tady někde je, vole. Já neřeknu, já vím kde je. Ty vole, u mě. Skočil dolů. Ajo, je nade mnou, slyším ho. Last one, complete the mission. Easy. Easy. Nice. Dva, no já chceš mu dělat exe video, vole. Máš? Nebo mi dal oba dva. Ty jsi dobil Slováka. O Roberto. Ten druhý. Ne, to byl můj. Ten je můj. Ten je můj, ne. Ne, jo, byl to Slovák. Nějaký bod Slovák, ale. Jo, taky boťák z těch Slováček. Maj. Oh, dobrý. Sakra, nevyžral jsem. Teda, nevzal jsem si svůj kill. Ne, a ten flash nebude házet. Snad. Pojedem, ne? Jo. Počkej, ty to natáčíš? No jasně. Tak zdravím do videa, já jsem zdravím mámu. A tátu. Bože. Vystupujem, dělejte. Teďka lutím. Maj? Jde. To je ten velký dům, tady v tom bývají dobrý věci. Ten si půjďte. Tady to si vyprolujte, tam bývají dobrý věci. Vum, bum, dum. Pup, jedu. Vum. SKS, to nechcete, ne? No, nechceme. A taky ne. Jo, chceme. Jdem. Řídím. Já bych si vzal to SKS. Tohle. Já bych si vzal to SKS, já mám osmičkový skup. Kde? Jo, je tady nahoře. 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 No, na dvoře. Na dvoře. Pan Boże.
Fakt, není. Je tam jo, jeden. Tady. Tak jej do mejsnu. Já chce vím, někdo tam čtyřkový skoup? tam. Jo, potom hráš. No. No, tak se ho vem. A, zbyl jsem dřív. Co máte? Jaj! Tam, tamta. A Jorda? Já mám mě. Mám se tě zeptat, Moraváku, proč to? Proč? Proč jsi toho sám vyhodil? Protože prostě můžu, prostě protože... To je bylo týpek. Protože prostě moje. Můj vole. Ty hade. Vy se ještě zabijete mezi sebou. Můj. Kdyby to šlo podle mě, tak vy se zabijete, abyste si mohli se ano, mohl protože... týpek. Proč? Jakože jo. Protože prostě se mohl. Protože ho prostě začíná, nevím, začíná mu nedrat. To je u mě týpce. Menžnu? Jo. Tak na menžen, nad menžen. Myslíš, co myslím? Ne, a já už tyhle jsem ty baráčky, tyhle ty baráčky. Já už jsem ale v něm. A kolem mě tady běhá týpek. What? Jo, je teda úplně. Kam on mě vběhnul do toho? Já jsem tam vyhodil granát a mě tam vběh. A kde? Běží tam další. Vidím. Ty vole. Běžím. Ok, tady jich je víc. Tady jich je víc. Oni se pozvedali. Tyhle, pozor! Já jsem ho tam hodil. Viděl jsem tam nejít! Mrvák, uteč! Pojď. Já jsem ho noknul. Toho typka nějakýho. Jo, to je Slovák, to je Slovák. Oba jsou noklí. Daj. To je Slovák. A vedle z toho domu ještě někdo střílel. Jo. Dobře. Ty ho dostal strašně. Jsem levý jako kapusta. To je bych mrtky. Počkej, kde jsou? Jsou mrtví? Ne, ještě jeden jede. Granát! Macha, Tome. Co? Bo smouka, ha? Já jsem si hodil smouk, no. No, tak to mám vědět tak, ty. Hej, tahle se hra už mě to začíná bavit, ale v tom smouku se mě to strašně seká. Já mám pocit, že tady ještě jeden, jestli se ho nezabili. Já jsem tady zabil jednoho. To je v tom domě, jo? Jsi to zabil tady, tak to je v pohodě. Ten toho měl, mňam. Proč to je on, tady ten? Jo? Dobře. To je asi ono. Ty jsi zabil molotov ve mne? Měl karku. No, už jsi si vzal. No. Vzal, no. Já tady je další. Tady je čtyřkový skoup teda, jestli někdo chcete. Mám. Chceš karku Moraváku? Jakože jo, klidně. I když ne, já se nechám meny. Hele, tady ta hra je dobrá a to hrajeme bez sama. Tak já to říkám, to, že prohráváme. Jako nic proti tomu, jo, ale fakt jakože co, že? Jo, já to takhle, ale mám taky vždycky. Když jsem s někým hrál a ještě se sámem, tak jsme prohrávali mega. A jen přišel sámo, teda jen odešel sámo, tak jsme začali vyhrávat. Potom jsem si dal dva, vole. Nevím jak, ale prostě jsem si dal teď dva killy. Já mám čtyři už. Držu mu. Proč se tě ptal? No a ne. Ale napnul jsem jakoby tři, ne čtyři. Ne, já nevím. Jasně. Ale ty granáty byly dobrý, to uvidíte ve videu. Ty byly vážně dobrý. Neuvidím, to já se ani nepodívám. Tak ne, tak se na něj nedívej. Hej, dám ti view, se nám tě ani odběr, nám tě ani like. Tak ne.
A dej mi tam můj Instagram, děkuju. No tak ne. Ne, že je takový. Nepůjde no, tak já ti tam dám like a ty mi tam sdílíš, ok? Já jsem strašně ten nafrněný moderátor, víš co, od lajdáka. Pum. A teď mi řekněte, že nejsem dobrý. To byla náhoda. Ne, pravda, že jsem nejlepší, kámo. Já jsem ten nejlepší řidič. Jeď. Tady jo, tady v tom domu. Proč nevidím střelbu? Až teď. Já vidím střelbu, ale nevidím střelce. Já jo. Hej, když tak smoky? Nemám smoke. Aha, dozad ještě. Tak nic. Já vůbec nevím, kde jsou, vole. Kde jsou? Dobré ty buky. Dostal dost. Já mini. Tam jo, můžu vidím. Počkej, já jdu se. Asi vás bude rašovat. Pacha, rašuval to. Dobrý, dobrý, nice. Přeby se. Ještě. Přeby se. No, mělo, divo, já bych chtěl říct hlavně o Dave'ula. Divo, kolik to... Kolik mu zbylo tomu zmrdovi. Ty vole, píču, ne. A jo, aha. Jsi měl asi peníze jednou, já nevím. To mohle zaraz jít. Čuráci, vole. Aha, plus, no. Tak, jako všem, co řeknu, tak to je tam jde slyšet, jo? Ano, jde. Takže kdybych říkal, že... Lajdák je totální kokot, který je jiný známý, tak to tam taky. Ať to v háji. Jsem odhalen. Je to v prdeli. To tam nedáš, že jo? Dám. Takže Lajdák bude vědět, že ho nemám rád, je. Nejde z tý skály furt. Už jsou tady. Nejít! Kde? Máme tady nejde. Tady jsou prostě. Ty oni mě obešli, vole! Tak kde je? Já ho furt nevidím.
Je přímo u mě. Jednou jsem noknul. A proč mě musí do prvního? Proč mě tebe? Proč mě? Pepi se, proč mě? Proč mě?